Co se tu teď bude dít? Budou se tady dít z prdele slajdy. Prdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Tak, a teďko mám v plánu vyzvat našeho hlavního organizátora, tvůrce myšlenky plzeňského barcampu Jirko Reš na stage. Tak děkuju, no. 13. Tak dejme tomu, že to je 0,13, ale to, jo. Já to nepřipravím, vůbec netuším. Valentín je nejlepší svátek. To si pamatuju, loni na Valentína, to jsem byl na BMW X Drive Tour a bylo to fakt peckový. Takže tak, že můžeme baráka na listopad koupit. Ještě jsme nezačali. Ještě jsme nezačali. Můžeme začít? Valentín je nejlepší svátek. Jo, já bych se opatrně to nevěděl. Tak až budeš ready, tak... Jo, jaký bylo to téma? Svátek, jestli můžeš? Jo, ale tak. Valentín je nejlepší svátek, protože vždycky je fajn vidět prostě ten úsměv toho svého partnera z jakýkoliv okolností, i když žvejká nějakou hrozně divnou věc, ani nevím, co to je, ale pokud to má ráda, tak jí to dopřeju kdykoliv. Stejně tak se neváhám vzít do ruky nůž, ostrý nůž a naporcovat cokoliv, co má na srdci, protože ten Valentín je nejlepší svátek a stojí to za to. Bacha, Valentín už občas lítají takový nebezpečný včely, vosy, já si vždycky neorientuju v těch barvách. A samozřejmě teda budu chránit kdykoliv, nejenom na ten svatý Valentín. Je potřeba nasadit velkou techniku. V autě vozím vždy sekeru, čepici, bundu. Vypadám zhruba takhle, jen auto mám stříbrný, občas oranžový. Na Valentína někdo má rád sladkosti, ale pro některé sladkosti musíte prostě sletět. Ale co byste na svatého Valentína neudělali, takže letí. Občas se tohle posere. Občas se to povede, doletíte. Asi letíte na nějakou tady dovolenou, Valentine Day, nějaký hezký asi tady, bez něco k tomu říct. No to je prostě prýma, vemete jí sem, posadíte jí, budete ještě... Pak vám dojdou slova, jo, krásný výmet. Z města rovnou do zoologický, protože jste si nabažili ty jedné džungle, takže jim ukážete druhou džungli a není nic lepšího než roztomilá zvířátka. Doufáte v to, že se tam třeba budou nějaký lvy pářit, nebo že najdete i lepší pózy, než je nějaký slon, co si chce rozbít hubu na svatého. Na večer trošku her, takže zazpomínáte nostalgicky na vaše mládí, zahrajte si Pac-Mana, tomu trošku tady grafiky, to je asi nějaká nová hra. Lednička, občas se rozbije lednička. A kdy jindy než na svatého Valentína koupit ledničku? Oni bývají v akci. Já nevím, co to akci 24 tam dělá. Takhle nějak může vypadat valentínský večer. Na začátku je to po večeři fajn. A pak už trošku dochází síly a pak musíte vstávat. Často pracuju. Ta noc je prostě dlouhá. Ráno si vzpomenu na Roberta Němce. Dám si do Google slova jako SEO, Search Optimization Engine a hledám, o čem ten svatý Valentín je, jestli jsem něco neposlal. Začnu zadáním www. Klidně změním téma, protože na svatý Valentína se hodí cokoliv, co má ráda, takže kdykoliv nebojte se prostě uhnout, ale je to potom, co má ráda. A takový fotbalový zápas, speciální, se vyplatí kdykoliv, včetně svatého Valentína. Všimněte se těch nohou. No, já myslím, že jsem řekl všechno a...